Ahoj, tady je Tom. Doufám, že máte krásný den. Dnešní díl je pokračováním minulého dílu s názvem Eldorado – největší tajemství Amazonie. Pro ty z vás, kteří jste tento díl neviděli, doporučuji se na něj podívat nejdřív, protože jinak by vám to nedávalo smysl. Tak ať se vám to líbí. Jeho expedice měla trvat 2 roky. A Fawcett měl nedostatek dobrovolníků pro svou poslední výpravu. Nepochopitelně ale odmítl takové dobrovolníky, jako je T.E. Lawrence, slavný dobrodruh známý jako Lawrence z Arábie. A to vše ve prospěch svého 21-letého syna Jacka, který sdílel jeho téměř náboženský zápal pro teorii Z. Posledním 3. členem výpravy byl Jackův nejlepší přítel ze školy, Rely Rimmel. Poté, co se naložili moskytiéry, konzervy, mačety a další zásoby, trojice vyplula z New Jersey v lednu 1925. Vrátíme se, slíbil Fawcett novinářům, a přineseme zpět, co hledáme. Na svou cestu si sebou vzal kus černé kamenné modly z Čediče. Věřil, že tento artefakt pochází z jednoho ze ztracených měst. Fawcett v dopise svému mladšímu synovi Brianovi napsal, že tyto neznámé postavy poskytnou souřadnice k dosažení atlantského města v brazilské džungli, které je stále obydleno. Jeho poslední zpráva přišla z takzvaného tábora mrtvých koní 29. května, kde v roce 1921 během předchozí expedice musel Percy zastřelit svého koně. Tam vyložili své vybavení a poslali své indiánské průvodce zpět do Cuiabá. Než domorodci odešli, Fawcett předal poslední zprávy expedice. Mezi nimi byl dopis jeho ženě Níně. Jack je v pořádku a fit a každým dnem je silnější. Nemusíš se bát žádného selhání. Pár posledních záhadných slov u průzkumníka by mohlo naznačovat, že se tito 3 muži chystali objevit nějaké mimořádné věci, které by šokovaly svět. V této zprávě Percy napsal, cituji, očekáváme, že budeme 2 nebo více let mimo civilizaci. Pokud dojde k jakémukoliv pokusu za námi vyslat záchrannou expedici, aby odhalila náš osud nebo štěstí, pro Boha, zastavte je. Anglie s tímto hledáním nemá nic společného. Je to čistě záležitost Brazílie. Konec citátu. Když od něj nepřicházely žádné další zprávy, nikdo se o něj nijak zvlášť nebál. Fawcett trval na tom, že bude pryč nejméně 2 roky. Navíc jeho žena byla dlouhá léta přesvědčena, že její manžel je stále naživu někde v džungli. Jeho poslední poloha, hlášená v depeši do severoamerických novin Aliance, byla zeměpisná délka 54 stupňů 35 minut západní délky a 11 stupňů 43 minut jižní šířky. Co se vlastně stalo s expedicí? Badatelé za jeho zmizením obviňují vše od malárie a parazitární infekce, pohladovění, utonutí, útoky jaguárů, hadů nebo divokých indiánů. Mohl zemřít brzy poté, co napsal svou poslední zprávu svým přátelům. Dnes už to není ani tak důležité, ale skutečnou záhadou je, zda ztracené město, ve které hluboce věřil, opravdu existovalo. Vynořily se i spekulace, že přežil a možná dokonce sestoupil do podzemního města, kde dožil život mezi Atlantiany. Možná našel ve spleti jeskyní, katakomb a tajných chodeb džungle vchod do neznámých říší umístěných v podzemí. V dalších letech od expedice plukovníka Percyho přilákala záhada kolem Fawcetta zmizení do Amazonie desítky dalších potenciálních zachránců a vyšetřovatelů. Odhaduje se, že až 100 z nich zemřelo v džungli a několik se vydalo ve stopách průzkumníků a zmizelo beze stopy, jako kdysi plukovník a jeho výprava. 5. května 1928 vedl velitel George Diod pátrací výpravu po stopách Fawcetta. První stopy ztraceného průzkumníka Fawcetta byly nalezeny mezi indiány kmene Anaukua. Jedno z náčelnických dětí mělo na sobě malou mosaznou ozdobu i jmenovku Fawcettových londýnských konfekcí. V náčelníkově domě byl anglický kovový kufr. Náčelník Aloyku přiznal, že viděl Fawcetta a vedl ho. A řekl, že ho zabili sousední indiáni kmene Suja. Když se Diod domluvil s Aloyku, aby ho doprovodil na místo Fawcettovy smrti, tak mu Aloyku slíbil, že jej tam zavede, ale pak jedné noci prostě zmizel. Zjevně se ale stále našlo mnoho lidí, kteří nevěřili ve smrt plukovníka Fawcetta.
6. března 1932 obdržel britský generální konzul v São Paulo v Brazílii zprávu, že Fawcett byl viděn s dlouhým bílým plnovousem, oděným do kůží a žijícím v indiánské vesnici. V červnu 1932 také indiáni kmene Basariri údajně našli Fawcettův kompas. Hlásili, že ho viděli živého na stejném místě, avšak z džungle přicházely také protichůdné zprávy. Na konci roku 1932 cestoval presbyteriánský misionář Leonard Lidgers k Simonu Lepoxovi. Pokračoval na sever do džungle, až došel do vesnice, kde si některé děti hrály s anglickými korálky a anglickými kufry. Leonard tvrdil, že má nezvratné důkazy, že Fawcett byl mrtvý. O rok později v listopadu 1933 někteří dominikánští bratři hlásili, že plukovník Fawcett žije se svým synem a jeho kamarádem Rimmelem v indiánském táboře mezi řekami Das Mortes a řekou Kuluene. 11. října 1937 přišla podobná zpráva od salosiánského mnicha, který řekl, že Fawcett nyní žije s indiány v oblasti poblíž řeky Das Mortes. Podle jiných některých špatných zpráv 12. dubna 1938 plukovník Fawcett byl zabit indiány kmene Anakua brzy poté, co vstoupil do džungle mezi řekou Kuluene a řekou Das Mortes. Zprávy také tvrdily, že Fawcett byl zabit, protože on a jeho společníci ukradli kánoe. To však bylo z rozporu s tvrzením Fawcettovy švagrové, Evelyn Isaac, která řekla, že Fawcett si vždy stavěl své vlastní lodě pro expedice. 14. srpna 1951 byla na území Kalapalosu nalezena kostra starého muže, který byl zabit a dvě další byly nalezeny v řece. Kostru přivezl do Londýna misionář Assis Chateaubriand a okamžitě ji prozkoumala antropoložka Miriam Lewis, která uvedla následující. Zdá se, že to vůbec nejsou Fawcettovy kosti. Na horní čelisti mu chyběly dva zuby, které mu byly vyraženy ve fotbalovém zápase. Tato čelist má stále tyto zuby a řekla bych, že tato kostra je stará nejméně 100 let. Ještě v roce 1996 byl tým pátrající po osudu plukovníka Fawcetta, vedený bohatým obchodníkem jménem James Lynch. Ten byl zajat amazonskými indiány a držen za výkupné. Vyvázli jen se svými životy poté, co se vzdali vybavení v hodnotě 30 000 dolarů. Vzácné vodítko se objevilo v roce 2005, kdy novinář David Gren vystopoval Fawcettovu cestu Amazonkou. Během setkání s indiány Kalapu se dozvěděl, že kmen si zachovával příběh o setkání s průzkumníkem ve své ústní historii. Indiáni tvrdili, že Fawcett nerespektoval jejich varování a vydal se do říše válečného kmene, který Kalapové nazývali zuřiví indiáni. Když se bílí muži nevrátili, Kalapové usoudili, že byli přepadeni a zabiti. Jeho cesta byla nebezpečná a co se mu skutečně stalo, není známo. Někteří si myslí, že se nevrátil, protože zemřel při průzkumu neznámých říší džungle. Jiní naznačují, že se rozhodl nevrátit se do společnosti. Ať už je pravda jakákoliv, rozhodně vykročil do neznáma a jeho příběh je fascinující. Jak pokračujeme v prozkoumávání cesty plukovníka Fawcetta, dozvídáme se, že ztracené město ukryté v džungli mělo mít prostředky na osvětlení založené na určitém použití ultrafialového paprsku, protože Fawcett v předchozích expedicích našel starodávná obydlí postrádající stopy kouře z ohně nebo lampy. Peter Fleming řekl, cituji, byl to mystik a muž činu a muž nezdolné odvahy a jeho vytrvalostní schopnosti byly mimořádné. Hmyz, horečka a strádání na něj neměly žádný vliv. Konec citátu. Fleming byl také jedním z průzkumníků, kteří později hledali důkazy o tom, že je Fawcett živý nebo mrtvý. Přesto se tento velký muž nikdy nevrátil, protože na něj přeci jen něco zapůsobilo, co nezvládl. Navždy vykročil do neznáma a hledal jeden ze vstupů do říší obývaných těmi, kteří žili harmonicky sjednoceni po tisíciletí. Mnozí si stále myslí, že někde v džungli je ukryté starověké ztracené město a že toto místo postavili ti, které okolní domorodci uctívali jako bohy. V posledních letech důkazy ukázaly, že jeho teorie o pokročilé civilizaci a města v džungli nebyly úplná fantazie. Moderní satelitní technologie pomohla totiž vědcům rozluštit některá prastará tajemství. Archeologové stále více spoléhají na technologii LIDAR pronikající do hloubky džungle, protože nabízí příležitost odhalit prastaré struktury zakryté nepřístupným prostředím.
LIDAR je celkem nová technologie, která má tři základní součástky – skéner, laser a přijímač GPS. Používá detekci světla a měření vzdálenosti pro měření přesné vzdálenosti objektu na zemském povrchu. Gren zdůraznil ve své knize Ztracené město Z, že mnoho archeologů nyní věří, že Amazonie byla ve stoletích před příchodem Evropanů domovem desítek rušných osad. Vykopávky odhalily ruiny zahradních měst s hliněnými obrannými zdmi, složitou silniční sítí a dostatečným prostorem pro tisíce obyvatel. Některá z těchto míst se nachází hluboko v oblasti Mato Grosso, přesně tam, kde Percy Fawcett doufal, že najde své bájné město Z. Nové satelitní snímky letadla a drony vybavené lidarem odhalily více než 200 obrovských geometrických staveb v horní části povodí Amazonky poblíž brazilské hranice s Bolívií. Kruhy, čtverce a další geometrické tvary zabírající 250 kilometrů, které tvoří síť cest, příkopů a ohrad vybudovaných dávno předtím, než Kristof Kolumbus vkročil do nového světa. Vědci, kteří toto místo zmapovali, se domnívají, že pod baldachínem džungle může být dalších 2000 staveb pozůstatků zaniklých civilizací. Nedávno také satelitní technologie odhalila obří mohyly s astronomickým významem, táhnoucí se přes 410 kilometrů, což ukazuje na sofistikovanou předkolumbovskou kulturu. Mohly by to být pozůstatky starověké říše, ukryté hluboko v amazonské džungli? V amazonské džungli, kterou je velmi obtížné prozkoumat, může být ještě více velmi prastarých ruin. I dnes je Mato Grosso největší oblastí, kterou moderní dobrodruzi a badatelé dosud zdaleka neprozkoumali. Bylo by překvapivé, kdyby jednoho dne někdo odhalil pozůstatky bájného města ležícího hluboko v džungli. Anglický cestovatel a básník Walter Raleigh říká, cituji, skvostné Eldorado se střechami ze zlata, stíny, ke kterým se upíná, přes všechna nebezpečenství, přes vrtkavou náklonost štěstěny, nezdolná naděje mnoha mužů, která nikdy neochabne. Konec citátu. Každopádně pokud se najdou odvážní průzkumníci, badatelé nebo archeologové a tato místa nám odhalí, pak se o nich na tomto kanálu ještě dozvíte, mezi prvními samozřejmě. Napište mi dolů do komentáře, co si myslíte o tomto záhadném místě, zda existovalo Eldorado nebo nikoliv. Já doufám, že se vám video líbilo a pokračování pro vás mělo velký význam. Tento příběh Percyho byl velice napínavý a mě osobně teda velmi chytil u srdce. Docela rád bych věděl, jak dopad. Napište mi dolů do komentáře, co si o tom myslíte. Já se samozřejmě budu těšit, že se spolu uvidíme u dalšího dílu. Mějte se zatím moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za finanční podporu, která mi pomáhá tvořit nová videa pro všechny diváky kanálu Úžasný svět záhad. Pokud se vám tento kanál líbí a chtěli byste podpořit mou tvorbu, tak naleznete pod videem odkazy na různé způsoby, jak to můžete udělat. Nejlepší je stát se členem tohoto kanálu, což vám přináší i řadu výhod, včetně videí navíc pouze pro členy. A nezapomeňte také navštívit e-shop s merchem.